Dobrý den, rád bych vám představil krabici KO 180 LD. Je to odbočná krabice do dutých stěn. Je vyrobena ze samozášivého materiálu, je vhodná dokonce do hořlavých podkladů. Jak vidíte, disponuje membránovými vstupy. Tyto vstupy jsou kombinované, takže se dají použít pro kabely a také zároveň pro elektroinstalační trubky. A právě díky těmto vstupům je ta elektroinstalace zcela utěsněná. Tato vlastnost je výborná pro použití v nízkoenergetických a pasivních stavbách, kde je veliký důraz právě na únik energie do vnitřních konstrukcí těchto staveb. Krabice je vevnitř vybavena sloupky pro umístění TS lišt, například pro osazení řadových svorek. Můžeme tam použít také svorky z naší produkce pod označením SK2, které známe z IP krabic KSK. Vidíte, že se dají umístit zde na tyto sloupky, anebo ještě malinko výš, takto vlastně ve dvou řadách, a to obou straně, kdy si navzájem nepřekáží a vlastně nám umožňují poměrně velké pole pro svorkování. Krabice už z výroby je osazená šrouby a montážními patkami. To můžeme vidět zde. Takže po vytvoření toho správného otvoru stačí krabici pouze vložit, v těchto místech dotáhnout šrouby a krabice je zcela připevněná ve vzniklém otvoru. Lem, který slouží jako opěrný bod pro vloženou krabici, není potřeba nějak zahlubovat. Ve víku, které je samozřejmě součástí dodávky, je počítáno právě s tím, aby se ten lem schoval a nepůsobilo to víko jako předskočené před stěnou. Fixace víka se provádí pomocí 4 šroubů v těchto místech. Šrouby, které dáváme do balení, jsou nerezové, takže se nemusíme bát nějakého poškození vlhkostí. Krabice tím, že je utěsněná, tak vlastně splňuje IP30. A teď bych rád ještě něco řekl o té montáži, jak vlastně provádíme tu montáž. Jestli se dobře podíváte, tak v těchto místech na dně jsou označovací body, které po natlačení na například sádrokartonovou stěnu vám vytvoří, v podstatě označí ty body pro vrtání. A ve chvíli, kdy si tady vyvrtáme v těchto místech 4 otvory o průměru 40 mm, tak pak nám stačí už jednoduše ty otvory spojit, vyříznout a máme přesně potřebný otvor pro vložení této krabice. Kdo nemá k dispozici vrták o průměru 40 mm, tak může krabici otočit a vlastně natlačit ji na tu sádrokartonovou stěnu lemem. A na tom lemu jsou taky takové označovací trny, které nám vyznačí body. Tam už se nic nevrtá, tam už jenom propojíme, označíme si třeba tužkou a vlastně vzniklý tvar, když vyřízneme, tak zase máme ten potřebný otvor pro vložení této krabice. Velikostně krabice je tak něco mezi 125, KO 125 a KT 250, kterou jistě znáte z naší produkce. Je to takový ten mezistupeň, ale to zásadní, co ji odlišuje, je právě to, že je vyrobena v tom utěsněném provedení. Takže nám de facto rozšiřuje tu řadu těch utěsněných krabic. Tak, to je asi všechno. Děkuju za pozornost.